Román Nesnesitelná lehkost bytí je šestým prozaickým dílem Milana Kundery. Píše ho tedy zkušený prozaik, který zároveň je vybaven řemeslným talentem. A ten kontext tady hraje podstatnou roli pro výklad toho románu, protože deset let předtím, než román vyšel, to znamená v roce 1984, Kundera odešel do Francie, čili má už desetiletou zkušenost pobytu v exilu a zkušenost rozporuplnou, protože v těch šedesátých letech ty jeho prózy, se dočkali velkého ohlasu v tom českém kontextu, nejen u kritiky, ale u běžných čtenářů. A najednou, když vydává ty své nové věci ve Francii, tak se dočká pár pochvalných slov od nějakých profesorů komparativní literatury a jinak vlastně je tam ticho. Zkusí zareagovat poprvé tím románem předchozím, to znamená knihou smíchu a zapomnění, která vyjde v roce 1979, kdy zkusí o Slovit takovéhoto intelektuálního západního čtenáře. Ale problém spočívá v tom, že knížky se opět prodá pár tisíc výtisků. A proto přijde s projektem Nesnesitelné lehkosti bytí jako toho cíleného a vykalkulovaného bestselleru. Ta bestsellerovost se projevuje několika rovinami. Především na povrchu je to příběh o lásce, univerzální příběh, dva páry lidí, kteří se různorodě provazují a prožívají jak tu lásku, tak taky tu nenávist a tak dále. Druhý rozměr, který ten román má, je politický rozměr, je to kniha o komunismu. A opět tady Kundera reflektuje tu svoji zkušenost, kdy to povědomí o komunismu v tom západním světě je minimální. A on si uvědomuje, že když třeba přicházejí do Francie nebo do Anglie hry Václava Havla, tak vyžadují neustále takové ty komentáře pod čarou, kdo je kdo, co, co znamená. A proto ta nesnesitelná lehkost bytí zahrnuje vypravěče, který vlastně tohle to všechno vykládá. Je to pokus napsat knihu, kde nebude potřeba pro toho čtenáře ani jednou podívat se do nějaké encyklopedie, kde všechno vyloží ten vypravit samotný a vznikne na pozadí toho milostného příběhu jakási ucelená encyklopedie komunismu, což se výrazně povedlo a tahle ta kniha na konci 80. let sloužila vlastně jako jakové to uvedení do komunismu. A třetí rozměr, který ta kniha má, je potom rozměr pro intelektuály, román o psaní románu, román, který na jedné straně útočí na kýč a kýčovitost, ale na druhé straně balancuje na hraně něčeho, co je vlastně tím nejkýčovitějším projektem, jaký si jde vlastně představit. Tyhle ty tři rozměry pak umožňují i různorodé čtení toho románu. Logické je, že valná část čtenářů se chytá především toho milostného příběhu, ale i tady ty jednotlivé složky jsou provázány. Ten milostný příběh, jak už jsem zmínil, vychází z těch čtyř základních postav. Klíčová je dvojice Tomáš a Tereza. A i tady vlastně Kundera nabízí takový ten zřetelný čtenářský signál kdy Tereza jde na první rande s Tomášem a pod pažím si nese knihu. A to sdělení nemá říct jenom, že je to čtenářka literatury. Ona si nese tlustou knihu, kterou je tolstého román Ana Kareninová. A skrz tuhle tu knihu se do toho Kunderova románu dostává vlastně celý další veliký román, který vytváří hluboké a vydatné intertextové vztahy, protože i Anna Kareninová je vybudovaná na platformě dvou milostných dvojic, které se ale velice rychle v tom románu rozpadnou do binární opozice. Na jedné straně Liovin a Kitty jako ta dokonalá, ideální, správná dvojice a proti tomu dvojice padouchů Anna Karninová a Vronsky. A to, tohleto schéma Kundera vlastně používá, ale zároveň ho zajímavě převrací do podoby, kdy není možné v tom jeho románu rozlišovat mezi kladnými a zápornými postavami. Ty postavy jsou jakoby všechny tak trochu záporné, tak trochu kladné. A ten román je pečlivě napsán tak, abychom se neidentifikovali žádnou z těch postav. Když čteme, tak vidíme, že vlastně ty postavy jsou nám nabídnuty spíš jako určité laboratorní myši, jako něco, co je vystaveno do určitých existenciálních situací. Situací a ten vypravěč je klade do těchto těch situací, aby mohl pozorovat to jejich jednání a myšlení. A zároveň, aby mohl okamžitě zobecňovat a komentovat, že tento projev znamená ten a ten rys komunismu. Tím pádem tady vzniká právě ten zajímavý aspekt, nakolik vlastně ten milostný příběh je univerzální a nakolik je determinovaný tím uh, kontextem, společenským kontextem, to znamená tím, že se odehrává v Československu 70. a 80. let 20. století. A i tady Kundera ukazuje tu jakoby neviditelnou, ale zároveň všeurčující určující determinaci. Svým způsobem můžeme vidět tu nesnesitelnou lehkost bytí jako určitý protipol Kavkovy proměny. Příběhu, kde máme velice rychlou fyzickou změnu, kdy zřehoře sam si se stane odporný hmyz a tahle ta fyzická proměna je následovaná velice pozvolnou mentální, psychickou proměnou. U Kundery nenastává ta fyzická proměna, tam se mění okolnosti. zhruba v polovině toho románu nastane sovětská okupace a ti hrdinové se najednou ucitají v úplně jiném společenském kontextu. Ale co si Kundera vypůjčuje z toho kavky, je právě ta proměna psychiky. Ta nemožnost udržet si to svoje dosavadní způsoby chování, jednání a tak dále. Tím pádem tady sledujeme vlastně radikální proměnu těch postav, kdy na počátku jsou u té základní dvojice Tomáš a Tereza ty vztahy uspořádané tak, že Tomáš je dominantní figura, lékař, vlastník bytu v Praze a tak dále. Zatímco Tereza je ta závislá osoba. Na konci románu vidíme opak. Takže i tady Kundera vytváří zajímavou a rafinovanou hru, kdy to, co na začátku definoval jako pol a lehkosti, tak najednou ten čtenář na konci musí zvažovat, zda skutečně ten Tomáš zůstává tím stělesnitelem té lehkosti a, a Tereza těžkosti, anebo zda je to úplně jinak. A to je ten poslední rys. Ten román je velice otevřený různorodým čtením a vlastně jakýkoliv čtenář se nutně musí distancovat od toho vypravěče. Je-li něco nesnesitelného v nesnesitelné lehkosti bytí, je to ten vypravěč. A právě tohle nutí čtenáře stoupnout si dál od toho vypravěče a vidět ty věci jinak.